Sleduj tu cestu. Hele, za náma nikdo nejede. Že nešimí. Až teď je hodně straně. Ačko, ještě ne. Ježišmarja. Mám kařídí. Tady máme velké okno. Ježiši Kriste. Ježiši Kriste, už já už nejedu. Tak můžeš jet pomalej, to nemusíš to takhle hrnout. On nás někdo předjíždí? No, oni nás předjedou, to se nemusíš bát. Jak o nich věděla? Jdeš v cátku. Ty čekají na stanovišti chudáci a... tak ty vole, ty vole. To já už tohle už mi nedělejte. To mami nedělám. Já už to nechci teď. Mami, já ti to vůbec nedělám. Ach jo. Ale Oni chtěli, že jo? No. To vypadá, kdyby jsme pila malý pivo takhle. Já tady do něho nevrazila, víš co mi to vadí, jak mi tady... Tady jsou všude klikované cestičky. Klikované... Co? Ježišmarja. On jde jak závodník, víš, jestli... Nejhorší máš za sebou. Jo? Ne. Jo, máš. Fuj, to byla teda tortenutí. Už mám že tady ten vedle nás. Hlídám tačkovi chudák. A už točím, ne? Mhm. Ty vole. Ty sprosťák. Fuj, já mám, že jsem tak rozkočila. A už je konec, ne? Jo. Tam bude Co? ta poslední, no, tady to můžeš rozjet, to je rovinka. Tam bude poslední zatáč. A brzdí, můžu brzdit? Můžeš, no. A už to toč, a zase plyn. Mami, ty stojíš jenom na jedním kole. No, to mi neříkejte. Ty sprosťák. Mami, nech toho. Fuj teda. Ty sprosťáku jeden. Ty mami teda sprosťák. To se teda, a už tady najdu, tady potom se s váma končím. Mám blikat nějak? Ne, nemusíš.